Dobrý den, jmenuji se Majka Sýkorová a dovolte mi, abych vám představila svou středoškolskou odbornou činnost, která se nazývá komplexní studia leukemie a její diagnostika. Proč jsem si toto téma zvolila? Tak pro mě motivací bylo to, že se o ní velice na veřejnosti nehovoří, i přesto, jak je to velmi závažné onemocnění. Dále, že moje osobní zkušenost, protože leukémie mi vzala moji kamarádku z dětství, která byla velmi podstatná, a proto mě to i motivovalo se touto problematikou zabývat nadále. A zároveň mě hrozně zajímá hematologie a onkologie a to mě motivuje dál se tímto onemocněním zabývat v budoucnosti. Tak cíl mé práce je poskytnutí komplexní pohled na leukémii, abych přispěla k lepšímu porozumění jak z veřejnosti, tak i z odborného hlediska. A co to vlastně leukémie je? Tak leukémie je maligní onemocnění krve, které je charakterizované zmnožením nezdravých buněk, které neplní své funkce a vznikají teda v kostní dřeni a nazýváme je atypické blasty. Těmto buňkám chybí tzv. Schopnost diferenciace. Tyto buňky proliferují a zabraní kostní dřeni, aby produkovala zdravé krevní buňky. Máme 4 typy leukémie, s tím, že je můžeme i klasifikovat. Prvně dle rychlosti průběhu, na akutní a chronická, a potom dle zasažení nebo poškození těch kmenových buněk, a to na lymfoidní a na myeloidní. Tady máme 4 základní typy, což je akutní lymfoblastická leukémie, akutní myeloidní leukémie, chronická lymfatická leukémie a chronická myeloidní leukémie. Tak diagnostika, tak takové klíčové vyšetření je krevní obraz plus nebo včetně diferenciálního rozpočtu leukocytů a potom vyšetření kostní dřeně. A tyto vlastně dvě diagnostické vyšetření, tak slouží k úplnému prokázání leukémie. Svoji praktickou část jsem rozdělila do takových 3 částí, s tím, že první a druhá se zakládá na dotazníkovém šetření a ta třetí část se zabývá už laboratorním vyšetřením. V první části a v té druhé jsem teda zkoumala jak u dospělých pacientů, tak i u dětských pacientů. Celkem mi teda odpovědělo 118 respondentů a byli to teda pacienti z hematoonkologie z fakultní nemocnice Motol a dále také lidi z facebookových skupin, která se týká právě touto problematikou. Ke zjišťování informací jsem vlastně používala mnou vytvořený dotazník, který se týká leukémie. Tak, v první části jsem se zaměřila teda na dospělé pacienty, kde mi odpovědělo 41 respondentů ve věku od 22 až 69 let. V této kategorii tak nejčastější výskyt leukémie byl u věkové kategorie 41 až 59 let, s tím, že tam bylo 17 respondentů ze 41. A nejčastější forma leukémie u této věkové kategorie je chronická lymfatická leukémie, která byla potvrzena u 18 ze 41 respondentů. V druhé části jsem zkoumala dětské pacienty, kde mi odpovědělo 77 respondentů, respektive rodičů těch nemocných dětí od 5. měsíce až 17 let. Zkoumala jsem se věk, kde se to nejvíc vyskytuje, a tam mi vyšlo, že 4 až 10 let, a to u 32 pacientů ze 77. A nejčastější forma leukémie mi vyšla akutní lymfoblastická leukémie, a to u 55 ze 77 respondentů. Je nutno podotknout, že vlastně u dětí se nevyskytuje vůbec chronická leukémie. No a třetí část se teda zabývala laboratorním vyšetřením, kde jsem to zkoumala u 20 respondentů ve letech narozených 2007 až 2021. S tím, že jsem tam zkoumala jak krevní obrazy, tak nátěry kostní dřeně. Nátěru kostní dřeně byl výskyt atypických blastů nejvíc prokázán v 90 až 100%, a to u 14 pacientů z 20. A právě nejčastější odebrání
kostní dřeně, kde byl proveden počet a popis morfologie a typických vlastů, tak byla pravá lopata kostí kyčelní, a to u 13 z 20 pacientů. Pak přejdeme na ty krevní obrazy, kde jsem se nejvíc zaměřila na leukocyty, erytrocyty, hemoglobin a trombocyty. V krevních obrazech tak byly pozorovány různé anomálie, jako třeba u leukocytů, tak leukocytóza, která byla u 12 z 20 dětí, potom u trombocytů trombocytopenie, a to byla u 18 z 20 dětí, a potom anémie, a ta se teda vyskytuje skrz erytrocyty a hemoglobin, a ta byla teda u 10 z 20 dětí. Vybrané hypotézy, tak mám celkem tři, a první je teda, že nejčastější forma leukémie u dětských pacientů je akutně morfoblastická leukémie, a to se mi teda potvrdilo. Druhá je, že v nádělu kostní dřeně u dětských pacientů bude výskyt atypických blastů více jak 90%. To se mi též potvrdilo. A ta třetí je, že v krevních obrazech u dětských pacientů se více vyskytuje leukocytóza než leukopenie. No, ze začátku jsem myslela, že se to nepotvrdí, ale nakonec se to taky potvrdilo. Tak a závěrem je shrnutí a přiblížení problematiky leukémie s důrazem na její význam a výsledky pro pacienty. A ještě úplně závěrem bych chtěla říct, že jsem moc ráda, že jsem se rozhodla tuto práci psát, protože mi to dalo hrozně moc zkušeností, nových lidí, jak z nemocnice, tak i z mých respondentů. Jsem více empatická a umím komunikovat s lidmi, jak prostě s nemocnými, s pozůstalými, či s rodinami nemocných dětů. A ráda bych tuto svoji středoškolskou odbornou činnost věnovala své kamarádce z dětství. Sice už se to nepřečte, ale i mnohem lépe. Takže tak a děkuji za pozornost.